ale mít ty peníze je, je pocit v podstatě všemocnosti, protože za peníze si můžu koupit všecko a ten pocit zřejmě potom už nějak degeneruje do nějaké psychické závislosti. Před 2 lety, když vrcholila krize v Německu, doufáme, že už teda vrcholila, tak skočil pod vlak, tuším, 4. nebo 5. nejbohatší Němec, protože psychicky nevydržel, že už mu zbyla jenom 1 miliarda eur. Se zhroutil, že je naprostý žebrak, protože vzhledem k tomu, co měl předtím, a teď už měl jenom 1 miliardu, tak se cítil jako poloviční bezdomovec. To znamená, že tam už to jde do psychiky a s tím člověkem to dělá věci, které on už nemá pod kontrolou.